Blahopřeji vám. Ne. Ne, děkuju! Ne, děkuju! No slepá? Co má tohle to znamenat? Tak, prosím, a hlavně si to rychle odveste, jo? To si pište! Jasně! Děkuju! Slepá? Co to je za krám tohle? Co to má znamenat? To je moje soutěž. Slepá. Vyjel jste z toho auta. Vyjel jste! Slepá, já vás varuju. Vyjel jste z toho auta. Přece si to od nich nevemeš. Proč se jsem to vyhrál? Tak... To jsi nevyhrál. To ti dala Slovena, protože mě chce zničit. A teď to, co to mám jako vyhodit? Simono, říkám vám, ať vylezete a seberte mu tu motorku. Slepá, já mám vypustit mentil. Mně všechno jedno. Slepá, stůjte. Zastavte to auto. Ne. Simono! Užijte si Prima Plus naplno bez reklam s tarifem Premium. Nejlepší zábava v celé galaxii.